Hezký dobrý den, milí posluchači, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio. Jako obvykle posloucháte cyklus pořadu Hovory u Klábosnice na Svobodném vysílači. Jehož hostem dnes, kterého přivítám u nás, je Vašek Řehák. Václav Řehák žije v Birminghamu v Anglii ve Velké Británii už 3 nebo 4 roky. Vašku, vítej u nás v rádiu. Zdravím vás všichni, tebe taky Vítku, ahoj. Birmingham, druhé největší město Anglie, město s více než milionem obyvatel, kde žije podle odhadů až 20% muslimů. Birmingham, kde v radnici sedí řada muslimských zastupitelů, kteří lobují ruku v ruce s dalšími muslimskými předáky. Birmingham, kde byl dokonce zvolen muslimský starosta Khalid Mahmud. Toto je výsledek, co se stane, když necháme neřízeně bujet muslimskou paralelně žijící společnost, komunitu na lokální úrovni. A nejen o Birminghamu si budeme dnes s Vaškem Řehákem vyprávět. Tak Vašku, ty jsi bydlel dřív v Austrálii, potom jsi se přestěhoval do Velké Británie. O Austrálii se také můžeme třeba bavit v některém z příštích pořadů. Ale teď se soustřeďme přímo na Velkou Británii. Proč jsi opustil Austrálii? Omrzel tě tamnější život? No snad ani neomrzel, bylo tam dobře, líbilo se mi tam, ale potřeboval jsem kvůli rodinným a osobním problémům se podívat zpátky do Čech. No a místo toho, abych využil vědomosti a znalosti, co jsem, kontakty, který jsem tam získal, tak jsem to všechno bohužel tak nějak zahodil a vrátil jsem se do Evropy. Šel jsem do Austrálie na postgradu, ale tenkrát nebylo možné MBA vystudovat jinde, jenom v zahraničí, v Čechách to nešlo. Jo. A než abych seděl někde v Británii, v Americe, v Kanadě, ve Francii, francouzsky teda, jako to bohužel, tak jsem si vybral Austrálii, protože jsem tam mohl být pěkně u moře, v pohodě, v teple. Tak, no a potom, když jsem se vrátil do Evropy, tak jsem chtěl nějak ty svoje znalosti, tak jsem to chtěl využít. Šel jsem do Anglie, pracoval jsem právě v Redditch, nejdřív teda v Londýně, dělal jsem ještě další školu, šel jsem potom do Redditch a byla tam taková vsuvka, že jsme, když jsem se oženil, tak jsme s manželkou šli na Kypr. Potom jsem se vrátil do Anglie, hledal jsem si práci a nabídli mi místo tady v Jaguáru. Rozhodil jsem CVčka jako a přišlo mi jasně. Úplně z jiné strany, než jsem čekala. No když mi to nabídli, tak jsem to vzal. To bych byl opravdu hloupý, kdybych to nevzal. Takže no. Austrálie pro tebe byla už potom daleko se vrátit, takže si volil Velkou Británii jako zemi Commonwealthu. No, spíš abych využil tu angličtinu. Ta angličtina se nějak liší přímo od Austrálie? No, liší se trošičku. Pro toho, kdo umí opravdu anglicky, tak se domluví. Já osobně bych řekl, že čeština a slovenština mají k sobě blíž než australská nebo britská angličtina, než americká angličtina, ale to je možná jenom věc pohledu. Jo. A co je na tom tak odlišné na těch angličtinách, třeba australské a britské, pokud bys to měl porovnat? Akcent, dialekt nebo slovní základ? Akcent je jiný. How are you? How are you going? Jak se máš, jak to jde? Paprice, stejně jako Američani říkají capsicum, tady říkají pepper. Aha. A tak dál. Jo, jsou to trošku takový niance. Pro toho, kdo neumí dobře anglicky, tak ho to překvapí. Fueling station, gas station, no, a tak dále. Tak. Jasně. Angličan ti nikdy neřekne good day, nikdy neřekne dva zápory v jedné větě, to Američan úplně klidně, Australani taky úplně klidně. A bez S v třetí osobě a mít si taky docela úplně v pohodě. Tak. Jak dlouho žiješ, Vašku, Británii a jak dlouho v samotném Birminghamu? V Birminghamu jsem 4. rokem. Třetím, 3,5 asi. Přestěhoval jsem se kvůli práci, protože nám přestěhovali fabriku. A v Británii jsem od roku 2004 přišel jsem ještě na víza. Nešel jsem sem jako občan člen Evropské unie, nebo zkrátka šel jsem ještě na víza, na pracovní vízum. Jaké byly tvé začátky Británie? Jak jsi se aklimatizoval na jiný kontinent, v podstatě na jiné klimatické podnebí? Přijel jsem, byl jsem tady na jaře, byl jsem velmi opálený, jezdil jsem na bruslích po Londýnu. Z té Austrálie jsem byl takový trošku jiný. Takový cool a free, říkáš, jo? No, přesně tak. Byl jsem taky mladší, byl nějaký ten rok míň. Jasně. A v tom Londýně to není obvyklé jezdit na bruslích, na inlinech v Británii? Možná, že snad i je v centru, ale ne úplně všude. Pamatuju si, naprosto přesně si pamatuju, jak jsem měl brusle pověšený přes rameno a jel jsem z Wimbledonu na Putney, do Fulhamu, ve Fulhamu jsem bydlel, Fulham, a nějaký holky Češky s nějakým Čechem si tam povídali a bohužel jako si nedávali pozor na hubu, pardon, na ústa. No a
povídali si o mě a říkali něco v tom smyslu, podívej se, jak na nás kouká. A tak jsem jim potom odpověděl, že jim rozumím. A oni, kde jsem se tam vzal, takový vyloženě nečeský typ. To opravdu asi to nebylo pro ně úplně obvyklý, protože oni skutečně přijeli tenkrát z České republiky a začínali se rozkoukávat po tom Londýně na západě. No a já už jsem tam byl, neříkám jako doma, ale už jsem to zkrátka měl všechno ošahaný, už jsem nebyl ze všeho vykulenej. No. Jasně. A náhodou s nimi nejsi v kontaktu, nevíš, kde jim konec? Netuším, kde jim je konec. Tak pojďme k Birminghamu. Popiš nám etnickou rozmanitost Birminghamu, protože tady žije jen něco přes polovinu Běluchů, Asiaté, muslimové, černoši, míšenci, dokonce i jeho američtí indiáni. Tak jak je to s procentuálním zastoupením všech zmíněných etnik v Birminghamu? Oficiálně, ale teď opakuju, oficiálně tady v Birminghamu žije 53,1% bílých Britů. Jo? 57,9% bílých obyvatel. Ale ten, kdo má permanent resident nebo resident permit, se to jmenuje anglicky, trvalý pobyt, tak toho řaděj už do bílých obyvatel Britů. Takže mě tady řaděj do white British. Jseš skoro menšina už, nebo? Já už jsem prakticky skoro menšina. Proč se tady ty statistiky vedou? Protože tady v Británii jsou legální a jsou povolený. To v Čechách jaksi etnicita se nemůže uvádět, nebo dokonce snad i nesmí. Ale tady v Británii ano. Birmingham City Council, tak radnice, místní vláda, government, nevím, jak to nazvat, zkrátka takový ty, který to sledují, tak 26,6% jsou Asiati, ovšem pozor, rozhodně ne Japonci. To Japonci, Číňani, to ne, to jsou ty jiní Asiati. Ano, Blízký a Střední východ. Blízký a Střední východ, přesně, takže spíš jde o Pakistánce, Indy, Jemence, Iránce a tak dále. Černochů přes 10%, smíšený rasy, to opět jsme u Sudánců, Somálců, Nigerijců, z Ghany, Kamerunců. Senegal a tak dále. Senegal, no přesně tak. Subsaharská Afrika. Mozambiku až po, nevím, kam všude. No a sice se může uvádět etnicita, ale ne už náboženství, ne už vyznání, protože to už by bylo špatný. Jo? Každopádně oficiálně je přes 40%, obyvatel v zdejších města Birminghamu jsou imigranti. No a teď jsme u toho, teď je docela problém, protože tady je míchají dohromady legální a nelegální imigranti všichni dohromady a drtivá většina z nich je zlegalizována, teď pozor, zlegalizována, takže sem přišli jako nelegální imigranti a ještě víc než polovina z nich je závislá na sociálních dávkách, na takzvaných benefitech, což je docela katastrofa, protože při tom množství, kolik jich je, tak Birmingham už skoro není to multikulturní centrum, to město, který by mělo jít příkladem, ale stává se tak nějak pro Angličany zlým snem. No. A jak je to s dávkami, respektive s financováním státu dávek do jednotlivých hrabství counties takzvaných? Narážím na to, jestli je to prováděno v rámci centrální úrovně, to znamená, že jednotlivé hrabství posílají peníze do Londýna a ten je potom následně rozděluje zpět, anebo každé hrabství si vydělává na v podstatě své sociálně potřebné, když to takto eufemisticky každé hrabství si vydělává na své sociálně potřebné, nicméně dostává rozdělený prostředky, protože by to třeba West Midland, to je tady hrabství West Midland, by to nezvládlo. Kousek odtud dolů na jih začíná Warwickshire, tam jenom přejdeš hranice a jiná Redditch, část Redditch města, který je tady u Birminghamu, je to průmyslové město, tak část Redditch je čtvrť Studley je ve Warwickshire. A je to nepoměrně jiný. Úplně. To jako kdyby přišel do jiného světa. Jo? V jakém smyslu? Východní a západní Berlín. Tak bych to porovnal. Jo. Vážně. Nebo nahoře na East Midland směrem na Nottingham, tam je to taky jiný. Tady zkrátka Britové ti potvrdí, nebo ty lidi, kteří žijou ve Velké Británii delší dobu, tak ti potvrdí, že do Birminghamu až jako skutečně absolutně poslední možnost. No, já bych tam jsem asi taky nešel, kdyby nám nepřestěhovali tu fabriku. Jo, to bohužel. Rozumím.
taky je tam asi poměrně lacenější náklady na živobytí, na bydlení a tak dále. Ano, je. Tak, vrátíme se k Birminghamu. Channel 4 natočil sérii dokumentů s názvem Benefit Street, kde poukázal na tragický výsledek bujení islamizace. O čem tato dokumentární série pojednávala? O tom je, že ty lidi skutečně sedí doma na zadku a na těch svých, v těch domech, který jim poskytl government, který jim poskytli tady místní úřady, no a nepracují z celé ulice. Bylo to o ulici, která tady v Birminghamu je, a o ulici, kde se mluví 17 jazyky, ale nikdo z nich nemluví anglicky. Uh-huh. Jo? A ty lidi místo, aby chodili do práce, tak pěstují konopí, prodávají, kšeftují s kradenýma věcma, věnují se prostituci, obíhají kolem svých propadlých víz, nemají práci, nemají uplatnění. Prej to bylo značně nevyvážený, ta série, protože ukazuje ty lidi ve špatném pohledu, tak to říkali, no jo, jenomže jakým pohledu je mají ukázat, když on ten pohled jiný není. Jo? Že prej jsou diskriminovaný, a protože nemluví anglicky, takže co s tím? Tak místo, aby s tím skutečně něco zásadní udělali, tak pro ně vymysleli, že výsledek toho pořadu té série je, že pro ty lidi vymysleli školy a budou je vzdělávat v angličtině i ty, kteří jsou legální, i ty, kteří jsou nelegální. Zkrátka dostali všichni obrovský pardon a nechali je zkrátka v Británii, protože by způsobili obrovský problémy, myslím, politici by způsobili obrovský problémy, kdyby je chtěli z Británie, ty nelegální, to je zajímavý, kdyby je chtěli poslat pryč. Tam, kam patří, deportovat je. Jasně, takzvaně repatriovat, jak se říká. Repatriovat, bohužel, no. Ano, ano. Pojďme dále. Nyní nám skončil Ramadán před několika týdny. Zkus nám popsat, jak to vypadá, když se muslimská komunita aktivizuje v rámci modlení například Small Heath Parku a dalších lokalitách v Birminghamu. Jak to vypadá, jak to probíhá? Probíhá to tak, že do toho Small Heath Parku bych teda doslova nedoporučoval nikomu, aby tam chodil. To je muslimská enkláva, kde probíhá už několik let největší oslavy Ramadánu v Evropě. A je to nebezpečná lokalita i mimo Ramadán? Já bych tam nešel. Já bych tam nešel ani s prominutím za zlatý prase. Je to vepřový ještě. No, teď nedávno jsem četl v novinách, že tam byl postřelen ve dne 6:30 večer, 6:30 večer, že tam byl postřelen. Zajímavý, jak může být někdo postřelen v Británii, když nikdo v Británii nesmí být ozbrojen, včetně policie. No nicméně stalo se, byl tam postřelen nějaký člověk, původně bílý Angličan, domorodý, byl střelen kýmsi do hlavy a policie pátrá, kdo to byl. Docela taková tragická, no přežil, ale docela taková tragická záležitost, jak to, že se vůbec tohle to může stát. No a kde se to stalo? Ve Small Heath Parku. A na konci toho Ramadánu tedy to tam vypadalo jak? Scházelo se tam asi několik desítek tisíc muslimů? Scházelo se tam několik desítek tisíc muslimů. Tenhle rok by jich tam mělo být odhadem kolem 80 tisíc. 80 tisíc lidí si tam kleklo směrem k Mece, modlili se, předváděli se. Nevím, co k tomu říct. To jde z toho hrůza. Doslova hrůza. Muslimové ve Velké Británii nevěří úřadům a policii. Mají strach, že by mohli být zatčeni, i proto podle výzkumníků z Birminghamské univerzity muslimští rodiče nenahlásili, že jejich děti odcestovali do Sýrie a přidali se k extrémistům. Tento výzkum provedli kriminologové dr. Imran Awam a dr. Surinder Guru. Uvedl to server Birmingham Mail. Jaká je situace v Birminghamu v oblasti uplatňování práv policií v samotné muslimské komunitě? Policie muslimské komunitě jde na ruku. Místní policie jim jde na ruku. Pravda, asi si všichni pamatují teroristický útok v Manchesteru. Paní, která o tom napsala. Katie Hopkinsová, abychom to konkrétní. Kate Hopkins, která o tom napsala, byla obviněna z toho, že byla vyhozená z práce. No a já jsem si tady schválně vyjel, protože mě to zajímá určitý věci, tak jsem si tady vyjel, co k tomu říká šéf policie birminghamský Kate Hopkins, řekl, že neexistují žádná místa v tomto celém městě, kam naši pracovníci nebudou chodit. Neexistují žádný no-go zóny ve městě Birmingham. No, to teda je kapitán je pouze v jeho kanceláři a nevychází do terénu. Pan nevychází do terénu, přesně tak. Dokonce tady uvádí, že v poslední době policie a
komisaři kriminálky uspořádali úspěšný komunitní čajový setkání, které se konalo v Mešitě a která svedla dohromady mnoho různých částí z komunit a oslavila rozmanitost a sílu naší obce a města. Já sám jsem návštěvníkem Mešity a vždy se svými zaměstnanci jsem pro to cítit a každoročně se zúčastnit iftar večeře, což se připojil k půstu. No, jsou to strašný slinty. Do kostela on nechodí, on chodí do Mešity. On chodí jako původní Brit do Mešity. Jasně. A zkrátka, místo aby vzali realitu na vědomí, tak člověka, který o tom napíše pravdu, budou perzekovat, už zadupávat do země. Nerozumím tomu, jak je tohleto možný, jak se můžou ty lidi takhle změnit. Koupit. Jo, koupit. On doslova uvádí, že byl zklamaný z nepravdivého tvrzení, které poškozuje vynikající vztahy mezi s Mešitami a naší komunitou. Mám skvělý vztah s Mešitou, jo? Myslí tím centrální Mešitu v Birminghamu. To jsou citace kapitána policie v Birminghamu. Můžeme uvést jeho jméno? Máš ho tam? Nemám. Jeho zástupce, šéf Chris Johnson, uvedl, že jeho nadřízený mluví pravdu. Bohužel. Pravdu má náčelník. Ano, známe Cimrmana. Pravdu má náčelník, takhle bych to řekl. No. No. Ale v souvislosti s tím výzkumem, který jsem tu citoval ohledně rodičů, kteří by nenahlásili své děti, které by odcestovaly do Sýrie a přidali se k extrémistům v Sýrii. Tak v souvislosti s tímto výzkumem bych tu ocitoval ještě další studii. To jenom, aby bylo patrné, že si tu nic nevymýšlíme. Vašek hovoří z vlastních zkušeností, vlastních prožitků i materiálů, které si zdrojuje. Já si rovněž všechny informace zdrojuju, prolézám zákoutí zpravodajských serverů, odkud vykutávám tyto informace. Takže podle tisícistránkové studie společnosti Henryho Jacksona pocházelo z Birminghamu 39 z 269 lidí, které soudy v Británii v letech 1998 až 2015 odsoudili za terorismus. Z Birminghamu byla i dvojce mužů, které soud v prosinci 2016 poslal do vězení za podporu terorismu, protože předali peníze Mohamedovi Abrinimu, podezřelému z podílu na atentátech ve Francii a v Belgii. V Birminghamu žije podle sčítání lidu z roku 2011 přes 213 tisíc muslimů, tedy přes pětinu obyvatel, 20%, jak jsme uvedli na začátku. Jak vysoké tam panují obavy z etnického rozdělení obyvatel, protože základní sledování zní, že pokud je muslimů na lokální úrovni 7% a více, tak začínají agresivně vymáhat ústupky na většině. Ale v Birminghamu je jich přes 20%, tak to už musí být docela síla. Tak jaké to je? Zkus nám popsat takový průběh běžné pochůzky, třeba u obchodního centra Bullring v Birminghamu, ulice jako Bull Street nebo High Street, ale i s podrobnostmi, které tobě přijdou třeba naprosto normální, běžné, ale které my si v Čechách třeba nedokážeme představit tak úplně. Pokud by běžný Čech, který nemá zkušenosti z návštěv těchto míst, šel po těchto ulicích, o kterých jsi mluvil, pokud by šel na ten Bullring, tak by ho pravděpodobně velmi, velmi překvapilo, že nepotkává moc pěkných blondýnek. Spíš ženy, které jsou zahalené v čádoru nebo nikábu, nosí, opravdu mají průzor pro oči, některý potkávali by vousatý chlapy, který chodí v nočních košilích, sednul by si do autobusu, tam by byl jediný, který by se odlišoval, protože většina z nich už to jsou buď to migranti z Pakistánu, Indie nebo naopak z Afriky, provozují z vlastní restaurace, odvádějí zakat z každého kebabu, z každého mají svoje holičství, kadeřnictví. Efektně třeba jako jsou tady města, kde skutečně na zasmání, zase na druhou stranu, takový jako pro pobavení, kde jsou prodejny pro muslimky, kde prodávají nikáby. Jeden jako druhý, všechny stejný, černý pytle. Ale některý mají lemování, některý nit, některý ne, to pravda, můžou si vybrat černou nebo černou. Takže letos frčí černá, příští rok bude frčit. Příští rok asi pravděpodobně znova. A pak lemování třeba 2019 bude, jo. To jsou módní výstřelky. Módní výstřelky. Už si nemůžou dovolit. Nemyslím si, že tam to vypadá nějak
jsou místa v Birminghamu, které vypadají ještě hůř. Jsou místa v Birminghamu, které jsou fantastické. Skutečně doporučoval bych, jsou tady birminghamská atletika, tenis, birminghamská botanická zahrada. Skutečně je tady na co koukat. Je tady dobře žít, ale jsou místa, kde bych nedoporučoval, aby tam lidi chodili. A došlo tam k nějaké proměně v posledních 10 letech, pokud jsi zjišťoval nějaké informace ještě v době, kdy jsi nepůsobil v Birminghamu, čtvrtí, které jsou teď islamizované? Došlo tady k proměně, ano. Ptal jsem se tady Britů, mých kamarádů, Britek, takže hodně lidí opouští Birmingham nebo dokonce opouští Velkou Británii. 4 moji kamarádi s rodinama emigrovali do Austrálie. No vidíš to. No, odkud ty vidím, jsi přišel. No, vidím to, přesně tak. Pro Brity, jako pravda, asi to je výhodnější žít tam, protože mají co nabídnout. Prodají tady dům, kdo ho myslíš koupí? No, to... no jasně, rozumím. No, no, tam si koupí jiný, ale jsou hlavně v pohodě, nemusí se bát. Jenom poznámečku, když jsi říkal o těch teroristech, kteří působili tady, nebo byli původně z Birminghamu, ano. Tak on, i ten teroristický útok v Londýně, který se odehrál 7.7.2005, v té době jsem já žil v Londýně, takže vím, o čem to je, já jsem to zažil. Tak ty dobráci byli taky z Birminghamu. Jo, byli, nebo respektive byli napojeni na Birminghamskou mešitu, která jim tady dávala penízky a vychovávala je. Takže oni vlastně šli, což je katastrofický, to byli lidé narození tady v Velké Británii. Vlastně v drtí většině jde o lidi, kteří jsou vděční až za hrob, protože jim Británie, buď to se tady narodí, anebo jim Británie poskytne azyl, dá jim prostředky na žití, na vzdělání a oni si pěkně odvděčujou. Pojďme se chvilku zaměřit na školství. Jak informuje britský Express, v anglickém Birminghamu ve školách působí tlupy islamských strážců morálky, které nutí dívky nosit islamské zahalení a útočí na ty, kteří chtějí dodržovat evropské tradice. Rodiče napadených dětí podle klasického scénáře mají strach se otevřeně ozvat, aby se jim muslimové nepomstili, a tak alespoň anonymně popisují islámský rasismus a násilí. Jak píše v komentáři listu Express americký publicista Robert Spencer, je už takřka samozřejmé, že každý, kdo se proti tomuto chování muslimské mládeže ozve, je okamžitě označen za rasistu, xenofoba nebo islamofoba. Co nám to jen připomíná, že? Takže jaké je skutečně školství v Birminghamu, protože angličtí rodiče si stěžují, že vedení škol nad terorem mladých muslimských tlup zavírá oči a toleruje ho. No, tak v tomto případě asi narážíš na to, co se tady stalo, co se povedlo velmi dobře ututlat. V Británii sice to vyšetřovala parlamentní komise, nicméně v Čechách o tom nepadla ani zmínka. A jmenuje se to Trojský kůň Birmingham, Trojan Horse. A bylo to o tom, že skutečně bylo násilně islamizováno 21 státních škol tady v Birminghamu, 4 ve stádiu pokusů skončily. Školní inspektor k tomu řekl, že 21 náboženských škol bylo tlačeno do pozic škol, kteří měli by vychovávat správné muslimy. Ze všech. Myslím tím ze všech, že odešli ty učitelé, kteří by měli učit matematiku, zeměpis, angličtinu, a nastoupili tam jiní, takový ty praví, který učili, jak se má žena chovat, učili dívky, jak se má žena chovat doma k muži, jak má mít zahalené vlasy, jak je budou týrat anděle od soumraku do úsvitu, pokud nebudou dobrými manželkami muslimskými a tak dál. No a není to jenom o tomhle tom konkrétní příklad, ti můžu říct, nebo respektive několik příkladů, což je asi nejlepší, protože říkat nějaký statistiky není asi úplně přesný, daleko lepší a výstižnější jsou situace, který se stane a který se staly okolo mě. Ano. Mýmu kamarádovi se stalo, že jeho 12-letý synek si psal se svou spolužečkou a ještě s asi 2 spolužákama na Facebooku, a ta spolužečka tam poslala fotku svého táty, své mámy a samu sebe. No a tenhle ten klučina se zeptal v té spolužečky, jestli její tatínek je muslim.
jí to urazilo, tatínek řekla to samozřejmě tatínkovi, toho to urazilo ještě víc a šel si stěžovat do školy, jak to, že ho urážejí tím, že ho spojujou s něčím takovým hrozným, jako jsou teroristické atentáty. Nikdo o tom nemluvil. Jo? Jenom se zeptal, že jestli je to muslim. Jasně. Jo? No a klučinu kvůli tomu byl nakázání, dali mu co proto, zavřeli ho potom po škole, jeho maminka šla do školy, zeptala se, proč se to stalo, no, protože urazil spolužečku a urazil rodiče spolužačky. Říká, čím pro boha, co se stalo? No a protože se nechtěl nechat zlomit, tak ho nechali další den znova po škole. To už tam letěl jeho táta, právě můj kamarád, s ním dělám. Tam mu řekli, že urazil s rasovým podtextem tátu svý spolužačky a jak by se jemu líbilo, kdyby někdo mu říkal, že on je křesťan, že on je katolík. On říkal, no tak já jsem křesťan katolík, bože, co, jako mě se to nevadí. Mě to přece nevadí. Ano, a jak by se vám líbilo, kdyby vás někdo označoval za Poláka? Dík, to je rasismus. On říkal, no ale já jsem Polák, to není problém. Jako vystudoval tady Birminghamskou univerzitu, pracuje u nás a oni říkali, no jo, ale označení národa, to je v pořádku, tak může být, ale vy nemůžete označovat náboženství. Vy ho tím, jak si tlačíte do pozice, která se mu nelíbí a který on nechce být. Tak nechce být muslim teda, jo? No, já jsem říkal, jako já nechápu, co tím chtějí sledovat. Jako, pokud ho uráží, že je muslim, no tak teda není muslim. Jo? A jestli nechce být, nebo chce být, no to je čistě na něm, protože mám druhý příklad. Já tě přeruším, Vašku, ono to je úsměvná událost nebo úsměvná záležitost pro člověka, který není přímo zainteresován v této situaci, ale v podstatě, když je člověk aktérem přímo a prožívá to, tak je to bohužel tragické. My se tady nad tím usmíváme, ale v podstatě je to tragédie, kam až ta situace rozpěla ve Velké Británii. No, je to extrémní, protože klučina musel přejít na jinou školu. No? No, takže to není úplně v pohodě. Na druhou stranu příklad, mně osobně se stalo, že jsem bydlel na Hansfortu a vedle mě bydlel původní muslim, který se narodil v Pakistánu jako muslim, nicméně převzal, a teď jde o to, že někteří lidi nechápou, co se tady děje a nechtějí to chlápat hlavně. Všechny házejí do jednoho pytle, což taky není úplně dobře. Tenhle ten pán, který byl narozený jako muslim, nicméně nefungoval jako muslim. Jo? Vedle mě bydlel, něco jsem dělal na zahradě, něco jsme tam s přítelkyní, jsme tam něco šachovali, nevím, něco, zkrátka jsme tam byli. A protože se chtěl seznámit, tak vytáhl flašku whisky, skleničky, tak jsme popili, popovídali jsme si přes plot, potom jsme spolu chodili na pivo, protože on se sice do toho narodil, ale nepraktikoval, nefungoval. Jo? Stal se Britem, ale opravdovým Britem. Jenomže když já jsem tady to řekl, že jsem s muslimem původně narozeným, který přestal být, odešel, odvrhl to i za cenu toho, že by ho mohli, protože odstoupení od víry muslimů není jen tak. Tak když jsem s ním šel na pivo, tak já jsem byl ten darebák, který by byl ochoten se spojit s kýmkoliv, přitom to není pravda. Jo? My v podstatě ti muslimové, kteří skutečně od té víry odejdou, tak oni to mají nejtěžší, protože jednak jsou ostrakizováni tou původní muslimskou komunitou a jednak našimi pseudovlastenci, takzvanými, kteří je také odsuzují. To znamená, že oni jsou v takovém jakémsi váku, odkud nemohou ani na jednu, ani na druhou stranu. V podstatě je to pro ně velmi obtížná situace a proto je velmi obdivuhodné, že se k tomuto vůbec odhodlají. Přesně tak, děkuji za to, že si to připomněl, protože ty lidi, kteří mají černobílé vidění světa, tak jednou muslim, vždycky muslim a nejradši by je ukřižovali a s nimi všichni, kteří s nima vůbec ztratí slovo. Vybijou tu jejich agresivitu, ti naši pseudovlastenci nebo zlost na to, že v podstatě na ty pravé muslimy v té komunitě oni nemohou, tak si to vybíjí právě na tom, který je dostupný. Přesně tak, na ty pravé muslimy se bojejí. To je a nemají na ně kontakt, nemají na ně. Přitom problém
problém není ten člověk, problém je islám. To je ten problém. Ano? V podstatě je to totéž jako s našimi exmuslimkami, kteří v podstatě tady také fungují a můžeme se setkat na mnohých internetových diskuzních fórech se odsuzováním toho, že v podstatě byla s muslimem, tak už si za to může sama a tak dále. Spousta z nich, kteří se vdali, i když prohlédli, viděli, kam to vede a teď mají opravdu život, lituju, jak jsou to chudáci. Přesně. A obdivuje, že co dokázali. Opravdu ano. Obdivuju. Ano. Ale spousta z nich vědí, o čem to je a přesto nejenom, že hlásají to samé, co hlásali předtím, ale můj Ahmed je takovej skvělej, že má rád zmalovaný oči. No. A potom si sundá nikáb a má zmalovaný oči, ale od pěstí. Jo? Jasně. Ale abychom se tady příliš nerozptilovali, řekněme, v této debatě, tak se vrátíme zpět k tomu školství, abychom zachovali určitou linii. Takže abychom si prakticky ukázali, jak islamizace školství probíhá, co všechno se musí přizpůsobit, kromě oblečení, interních pravidel chování, učebního plánu. Tyto věci znějí pro českého posluchače značně abstraktně. Co si pod tím máme konkrétně představit? Mohlo bys nám to převést do praxe? Co se děje v těch školách? To, co se tam děje, je, vše se podřizuje tomu, aby nebyl islám, respektive lidi, kteří vyznávají islám, muslimové, aby nebyli uráženi. Což znamená třeba to, že děti si nemůžou hřát, dostanou v oběd, a nemůžou si ohřát mikrovlnce, protože si v té stejné mikrovlnce ohřívají oběd muslimské děti. Aha. Takže jim to neohřejou, ani jim to neohřejou. A to není jen v základní škole, to je třeba i ve školkách. Ano, to dělají, a pozor, to nedělají muslimky, ale to dělají britky, učitelky. Aha. Až tak ta tolerance zachází, že, to, jak to říct, to už není o toleranci, to je o přijetí podřízené role. Ano. Ano? Syndrom týrané ženy v podstatě. Ano, ano. Jo. A teď jsme u toho, další problém je vzdělání. Vzdělání jako vzdělanost, obsah penzum vědomostí je někde jinde, protože ty děti nemají dobrý základ. Bohužel musím říct takhle, jak to je. Tak jak si za tu dobu, co jsem ve Velké Británii, už se dvakrát snižovala úroveň náročnost státních maturit. Bydlel jsem jeden čas vedle střední školy, jedné střední školy a tam bylo napsáno až 80% našich žáků dojde k maturitě. No, ani slovo o tom, kolik jich odmaturovalo. Ale až 80% dojde až k maturitě. No. Bydlel jsem potom vedle druhé školy a počítali jsme, já vím, že to vypadá hrozně, ale počítali jsme žáčky, kolik původních Britů v té škole jde a kolik jde nových Britů, přistěhovalců. Uh-huh. Tak, technicky, čistě kalkulativně. Technicky. Čistě kalkulativně. Hmm. Tak 30. každý 34. byl bílej Brit. Aha. No, protože těch dětí, oni mají počítač. Zkrátka hodně dětí. Oni mají hodně dětí a ty děti někam chodit do školy, je základní školní docházka povinná, takže musí do té školy chodit. Takže tam chodí. A teď mi nešlo o střední školu jako takovou, jako gymnázium, nebo možná vlastně gymnázium, spíš jako průmyslovku, která končí kolem 18. roku, začíná někdy ve 14. ale střední školu, která čtvrtá, pátá třída a potom začíná ta dlouhodobá střední škola. Jo, jestli rozumíš, co tím myslím. Mhm. Na střední škola na 8 let nebo kolik to je. Ale abychom neodbíhali příliš a nerozmělňovali to, tak hodiny tady ve škole začínají citacemi z Koránu, arabština se stává povinným předmětem. Musí se účastnit hodin islámu i nemuslimské děti? Nemyslím si, že je to ještě teď. Bylo to, když tady byl ten trojský kůň. To jim tam citovali Korán, ano, psali jim, měli nápisy v arabštině, v Anglii, prosím pěkně, v Anglii, skutečně nápisy v arabštině. Mělo by to být, ale jak říkám, já tady to přesně nevím, protože moje dítě tam nechodí. Jo? Mělo by to být po tom, co zasáhl parlament, tak by to mělo být tady v Británii ve stádiu takovým, že ne, že se to neděje, děje se to pouze pro děti muslimského vyznání. No. Aha. Nicméně jako, i to je malér jako hrom, protože ve státní anglické škole se toto děje. To není o tom, že to tam není, to tam je, ale už do toho netlačí aspoň všechny.
V jakých školách si myslíš, že tato islamizace proběhne nejsnadněji? Určitě škola v oblasti obývané mnoha muslimy, početnou muslimskou komunitou, to je celkem logické, ale jaké jsou ty nástroje nebo mechanismy, které muslimská komunita používá, aby školu postupně islamizovala? Pokud bychom měli poskytnout nějaké bezplatné rady našim ředitelům, kteří musí čelit třeba nějakým proislámským aktivistům, neziskovkám tady u nás v České republice, náležím právě na tu zprávu Trojan Horse, trojský kůň v Británii. O jakou zprávu tady šlo a jaké tam byly popisovány ty nástroje a mechanismy, jak postupně islamizovat ty školy konkrétně? Bylo tam uváděno, že učitelé a učitelky jsou muslimského vyznání a nenápadně podsouvali žáčkům krásy, které nikdo jiný a nic jiného neposkytuje, pouze islám. Jediný řešení, a to je dle mě jediný řešení, který taky navrhl Sir Michael Shaw, aby méně bylo procentuálně zastoupení takových učitelů, protože jakmile tam bude náboženství, tak je to průšvih, strašný průšvih. Druhá věc je, že tohleto všechno bylo podporované z městské rady Birminghamu, že absolutně selhala kontrola a bylo to posunutý na doslova do extrémní báze. Jenomže jak to tady jako selhalo? Když je tady muslimský starosta a další politička Šabana Khalid Mahmud je starosta Birminghamu. Uh-huh. A Šabana Mahmud, dcera starostky, jo, je to členka parlamentu. To lidi si neuvědomují to, já teď trošičku odbočím, ale lidi si neuvědomují to, že jakmile dosáhne počet muslimů určitý procenta, začnou zcela podle našich demokratických principů se dostává k moci a podle demokratických principů přebírat onu moc a rozhodovat. A budou ty lidi tlačit tam, kam vůbec nechtějí, ale oni už to budou muset vzít, protože jich bude většina, bude to zákon, přesto vlak nejede. No? Jenomže co si sem natáhli, to tady teď mají. No, no, v podstatě my to můžeme porovnat se s Českou republikou, kde už muslimové začínají se angažovat v politice, například kurdský tlumočník Khalil Rashid, kromě podnikání kandidoval na kandidátce zelených v krajských volbách 2016 v Teplicích. Dále Hasan Mezian je muslimský lékař a první muslim zvolený za ČSSD do českého parlamentu, podporuje aktivity islámských totalitních zemí v České republice, například PR akci sponzorovanou kuvajskou ambasádou o české islamofobii. A do pražské ČSSD, jedná se konkrétně o Prahu 9, byl na schůzi konané 12. září 2016 řízené tamním předsedou Miloslavem Ludvíkem přijat muslim z Čečenska Kambulat Kadyjev. A bylo zjištěno, že jeden rodinný člen, příslušník Kambulata Kadyjeva, na své stránce sociální sítě uvádí, že Allah je ten pravý a ten jediný, a navíc u fotografie z profilu přijatého člena, kde je vyfocen s nožem v ruce Robert De Niro, patrně z filmu Mafiáni. Takže tohle v podstatě už probíhá i v České republice, když si ty střípky skládáme dohromady a hledáme souvislosti. To jsou docela tristní věci, docela hrozný, protože oni skutečně dosáhnou určitého procenta, stejně jako to bylo tady. Birmingham nikdy nebyl přece muslimským městem. Birmingham byl britským průmyslovým městem, druhým největším. Bydlel tady birminghamský šerif, který třeba se vypořádal, pravda, s Robinem Hoodem v Nottinghamu. Ano, bylo to tehdy už druhý největší město, bylo to echt britský město. Tak čím horší škola ve smyslu kvality, jak pedagogické, tak i samozřejmě kvalita žáků, tím bude snadnější ji ovlivnit, v podstatě převzít. Pak je třeba získat radikálně islámské rodiče v té dané oblasti, kde ta škola má být postupně islamizována. Dalším krokem jsou opatření k vnitřnímu rozdělení školy. Ideálně část pedagogů bude agitovat za výuku islámu, druhá část jich bude odmítat. Postupně se budou odvolávat ti ředitelé, kteří nechtějí zavádět prvky islámu do škol a tak dále a tak dále. V souvislosti s tímto policie v Británii hovořila o operaci Trojan Horse, trojský kůň. Jak se s tím vypořádává Británie? David Cameron totiž podtrhl, že Británie se stala příliš tolerantní, čímž otevřela do kořán brány k extremismu, ale Theresa Mayová vystupovala dříve jako ministryně vnitra poněkud rozporuplně s dnešní její retorikou, pokud to porovnáme, tak jak to vlastně je? Theresa May, lidi to málo vědí a myslím, že by to mělo být známo. Theresa May při jednání s britskými imány si dávala na hlavu šátek, pokrývku hlavy, aby je neurážela.
ona jako ministryně vnitra při jednání s náboženskými vůdci muslimskými zde v Británii si dávala na hlavu šátek. Dneska, ano, to je důležité zmínit. Ano. Pokud někdo chce, tak si to může vyhledat. Google je toho plný. Ještě na to Google nepřišel a nesmazal to. Ještě na to nepřišli, ano. To, že Cameron řekl, že naše děti jsou to nejcennější, co máme a nesmíme je nechat ovlivnit. To je sice pěkný, ano, to se stalo, ale už byli ovlivněni. Co s těma lidma, který místo, aby se učili to, co se měli učit, se učili, že jediný místo, kde se budou mít dobře a kam smějí a kde jim všechno bude odpuštěno a prominuto a tak dál, a tak je mešita a tam se mají sdružovat. To už není na akademické debatě, to už je o průšvihu, který se stál. To je širší komunita Birminghamu i mimo něj. Ano, to... Ohledně té Terezy Mayové, tak ta v BBC zdůraznila, že Velká Británie těží z bohaté diverzity kultur a národností. Vzpomínáme si na jedno z jejich prohlášení několik dní po usednutí Terezy Mayové do křesla ministerské předsedkyně, ve kterém pronesla, že by posvětila jaderný útok a také naznačila, že po aktivaci článku 50 Lisabonské smlouvy 29. března tohoto roku uzavře hranice do Británie jako Trump v USA, ale podle ní nepůjde o blokádu muslimů, ale především Poláků, Čechů, Slováků, Bulharů, Rumunů a tak dále. Čili oni v podstatě vůbec nechápou to nebezpečí, které jim hrozí. Ne, oni skutečně vidějí problém, jak se to tady říká, vidějí problém v polském instalatérovi a nevidějí problém Jemenci, Pakistánci, který přijede a natáhne ruku a bude z něj pobírat žávek. V tom problém je vidějí. Vidějí opravdu problém v tom, že ten polský elektrikář nebo instalatér nebo zedník, kdokoliv z východní a střední Evropy, bere Britům práci. Většinou Indové, Afričani, Pakistánci, Jemenci, Iránci to nedělají, neberou jim práci. Skutečně ne, protože oni jsou na dávkách. Oni pracují. Oni nepracují, takže jim práci neberou. Tak, to je fakt. No. Je to logika sice divná, ale takhle to berou ty Angličani, kteří zaprvé, oni mají povinnost dle nich ke svým bývalým koloniím se nechovat mateřsky a pomoci jim. No tak ať jim pomáhají, dobře. To je jejich věc. Jako ať si tady dělají, co chtějí, to je jejich země, můžou to dělat. Ještě ohledně školství, abychom to dokončili, na tahle všechna šokující zjištění, která jsme si tu předestřeli a konkretizovali, se rozhodl blíže posvítit Sir Michael Bishop, kterého si tu také zmínil nejvyšší anglický školní inspektor se svým úřadem Ofsted, čili Office for Standards in Education, Children's Services and Skills. A oni prozkoumali 21 škol v první etapě převážně v Birminghamu a oni dospěli v podstatě k tomu, že jen 3 z těch kontrolovaných škol dodržovaly národní učební plány a dalších 13 bylo vyzváno k dodržování existujících standardů. Takže ta zpráva, která byla vydána té parlamentní komise Velké Británie, která byla vydána 11. března 2015, v podstatě konstatovala nebo vyzvala ty školy, aby se vrátili zpět k tomu uplatňování anglického systému, anglického vzdělávacího systému. Ano, je to tak. V tom svém prohlášení tam bylo doslova, že Secretary of State udělal řady důležitých doporučení k řešení těchto problémů. Identifikovali jsme spoustu hrozeb v kontrolních zjištěních a vyzývám vládu a ostatní, aby provedli neprodlená opatření k nápravě. No, ale jako to bylo všechno. Ano, oni si to uvědomují a vyzývají k nápravě, to znamená nic konkrétního. To skutečně vyzývám vládu a ostatní, aby provedla neprodlená opatření k nápravě. To je poslední závěrečná věta oné zprávy. Máme 2 roky po té publikaci studie, nic se tady neděje. Jak jsem říkal, stalo se to, že není nuceno, nejsou nuceny nemuslimské děti prý. Já teď říkám, mám to zprostředkovaně, protože moje děti tam nechodí. Nejsou nuceni se už učit Korán a nejsou nuceni toho, co byli dřív nuceni, to, co se tam dělo. Jaksi bohužel stále ve státních školách, ale stále, bohužel stále, já nechápu, jak je tohle možný. Bylo doloženo, že na těch školách, na těch 21 školách bylo učiněno pokus zavést právo šaria na základních školách. Takže nejenom nějaká jen tak halabala výuka, ale opravdu právo šaria, aby to je v rozporu se zákonem, přitom pan inspektor vyzývá k tomu, aby byla provedena náprava. No to je hrozný. Bylo doloženo, že tam byly umístěny plakáty, kde byly děti nabádány všechny, aby se řádně modlili, jinak se dostanou do pekla. Dívky
knížky tam byly nabádány k tomu, že nesmí manželovi odmítnout sex, protože jinak budou trestány od soumraku do úsvitu. No. Dbalá dívka dbalá dívka, já tady překládám úplně, musí nosit hijab a zvázané vlasy. No, tomu, když řekne Cameron, ochrana našich dětí je jedním našich prvních úkolů a prioritou naší vlády, ale jak je chtějí ochraňovat, když po rozhodnutí vyšetřovací parlamentní komise nabádají k opatření. Jakým opatřením? Deportovat ty, kteří tady to dělali, zavřít je, když je pro Boha ani neodsoudili. Ještě před písničkou, poslední zpráva. Zaznamenal jsem tu školu, kde je 98% muslimských dětí v Birminghamu. Jedná se o Highfield School, ve které muslimská učitelka Ashama Glushamová začala muslimské žáky vodit do metodistického kostela v Seltley, aby jim ukázala, jak vypadají podle jejich slov i ostatní víry. Jedná se o ojedinělý případ, nebo jak by se komentoval tento její postup? Promiň, neslyšel jsem o tom a pokud jsem, to nechci říkat, že vím naprosto o všem, ale pokud by bylo těch případů víc, 100% bych se něco takového dozvěděl. Určitě bych něco takového věděl. Nevím, jestli si chtěla vytvářet nějaký pozitivní obraz, podobně jako byla inscenovaná ta demonstrace CNN po útoku z London Bridge z 2. června, tak jak tam byla ta demonstrace? Já je viděl, já si obávám, že něco takového to bude. Obávám se, že je to ukázka toho, že aspoň jeden nebo dva nebo pět z toho určitého množství, z daného množství je hodných. Podívejte se na to, neházejte všechny do jednoho pytle. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. V dnešním cyklu pořadu Hovory u Kláposnice je naším dnešním hostem Václav Řehák z anglického Birminghamu. My si dáme písničku, která bude trvat tak zhruba 4 minuty a poté se tu vrátíme zpátky, probereme tajné služby, probereme sledování teroristů a další události, které se odehrávají v Birminghamu, potažmo v celé Británii. Takže zůstaňte s námi, po písničce tu budeme zpátky. Tak, máme tu po písničce, takže se vracíme opět zpátky. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače studia Tapin Radio. Posloucháte cyklus pořadu Hovory u Kláposnice, jehož dnešním hostem je Václav Řehák z anglického Birminghamu. Povídáme si o městě, ve kterém je více než 20% obyvatel muslimského vyznání. Vaško, víte ještě jednou u nás. Já vás zdravím opět, děkuji za možnost, že se můžu vyjádřit tomu, co se tady děje. Ve středu 22. března 2017 automobil vjel do lidí na Westminsterském mostě v Londýně. 40 lidí bylo zraněno, 5 lidí zemřelo. Člen parlamentní a diplomatické ochranné jednotky Kate Palmer byl pobodán. Zároveň se střílelo před parlamentem. Ten, kdo ubodal toho neozbrojeného policistu, byl islámský kazatel Abu Izzadín, hluboce věřící muslim. A starosta Birminghamu, k tomu se právě dostáváme, starosta Birminghamu, Khalid Mahmud, ale následný protestní pochod Angličanů v Birminghamu zakázal, protože prý by to mohlo špatně působit na muslimy. To mě přivádí k otázce, jaké slovo má muslimský starosta Khalid Mahmud Birminghamu nad svobodou slova a svobodou shromažďování, nebo úplně jinak. Zjišťují Britové v souladu s tím, o čem jsme se to bavili před písničkou, jak mnoho netolerance se rozbujelo za paravánem až přehnané britské tolerance v rámci muslimské komunity. Začnu spíš odzezadu. K tomu bych řekl, že britská tolerance je Británii na škodu. Až velmi na škodu. Protože oni jsou tolerantní až za hrob a právě to, že jsou klidní, tolerantní, tak způsobilo to, že muslimové postupně přebrali vrcholné politické orgány a nechci říkat, že je to cenzura, kterou provádí. On zkrátka zakázal shromáždění First Britain a zakázal protestní pochod kvůli tomu, protože by to nepůsobilo dobře a ohrozilo by to bezpečnost města, ohrozilo by to bezpečnost lidí. To, když někde jde průvod muslimů a oslavují Allaha, tak to je v pořádku. Původní obyvatelé Velké Británie, když chtějí ukázat, projevit nesouhlas s teroristickým útokem, chtějí vyjádřit svůj pocit, že se cítí zle, tak to vyjádřit nelze, protože by to uráželo většinu těch, kteří tady žijou v Velké Británii, konkrétně v Birminghamu. No a uráželo by to 20, jak říkáš ty správně, 20% obyvatel. Je to podivný, ale je to tak. Je to tak. Mimochodem, když jsme u Birminghamu stále, tak automobil, který si ten druhý útočník Khalid Mahmud v útoku v Londýně
pronajal, byl z birminghamské pobočky půjčovny Enterprise. V Birminghamu se podle deníku Daily Mail soustředí do 5 uzavřených enkláv ti muslimové. Jaké enklávy to jsou, kdybychom je měli nějak pojmenovat, o tom, co víš? Soustředí se na Elbanksnu, co vím, a kolo Small Heat, ano. Mm-hmm. Asi bych nedoporučil, aby se lidi vyskytovali moc okolo Peribar na směrem na Hansford, to taky ne. Ten londýnský útočník Khalid Massoud bydlel v Edgbastnu, přesně jak si říkal, ale spadal do čtvrti Spark Brook, což je prý vybydlená a poničená čtvrtě s minimem původních obyvatel, kde je 22 mešit například. Smetvik taky, samozřejmě. To je jenom, že bohužel je jich zde tolik, že kromě okrajových čtvrtí, kde ještě bydlí původní obyvatelstvo, anebo konkrétně centra britského, kde se nachází banky, podniky, kde moc lidí nebydlí, tak je vlastně najdeš skoro všude. Takže asi si člověk moc nevybere. Dokonce tu kromě muslimů z Bangladéše žijí muslimové z Pákistánu i Kašmíru, kteří jsou velmi militantní. Jak to snášejí Indové, kteří mají tradičně nepřátelské vztahy s Pákistánci? Přesně tak. Lidi to málo ví, ale mezi Indií a Pakistánem je stále válka. Nebo možná, že to slyšeli, ale tak nějak si neuvědomí, že skutečně se tam bojuje, že se tam skutečně zabíjejí na té hranici lidi. Bojuje se o Kašmír. Kašmír je z části indický, z části pakistánský, z části jsou tam muslimové, z části jsou tam křesťané. Neřekl bych, že je to úplně dobře, že se nastěhují sem obě strany do jednoho města, dokonce bydlejí ve stejných čtvrtích, dokonce sousedí. A potom samozřejmě taky to vypadá podle toho, protože jsou na sebe nevraživí, stupňuje se zlost, nenávist, lidi žijou pod tlakem, vkypí to v nich jak v panním hrnci, no a místo, aby se někde vyvětrali, uklidnili, kam jdou, jdou do mešity. Tam místo, aby je imán nějak uklidnil nebo něco s nima provedl, taky je ještě víc našlápne. Jo. No a oni potom jdou, půjčí si auto, vemou mačetu, seženou výbušniny a jdou na věc. A to je docela průšvih, to je skutečně průšvih. Mimochodem, když jsme u toho, kolik je vlastně zástupců z řad muslimských radních v birminghamském zastupitelství a za jakou stranu, pouze za Labouristy nebo za nějakou další stranu? Nevím, kolik jich tam je. Je jich tam několik. Jména si nepamatuju, protože nemám zájem na tom, abych se s nima přátelil nebo věděl. Taky ne, ale je dobré je mít pod drobnohledem. Je modré mít pod drobnohledem. Jsou to bohužel, ano, jsou to bohužel socialisti, Labouristická strana práce, kam nalezli. No. Vyložená ještě sociální demokracie, pokud bych to sociální demokracie. Prosím tě, můžu ti k tomuhle něco říct? Ano. Když jsem ještě studoval v Austrálii, tak mě na jedné party jsem potkal jednoho chlapíka a on se mě ptal, odkud jsem. Já jsem říkal, z České republiky. Říkal, pro boha, kde to je? Já říkám, to bylo jako dřív Československo, ale my už tam nemáme komunisty a sousedi jsou Němci, Rakušáci, Poláci, Slovensko. Jo? A on říkal, pane bože, kde to... Aha, já už vím, to je vedle Helsinek, jeden takový severský kmen. Říkám, no to ne, teda to ne. On mi říká, ne, já jsem si dělal srandu, samozřejmě vím, kde to je. A slyšel jsem o České republice, jako je fajn, že konečně někoho potkávám. Nicméně, jako promiň, říkal, že nemáte tam komunisty, tak ale sorry, to není úplně pravda, vy tam máte sociální demokracii a celá Evropa je rudá. Podívej se na Anglii, Španělsko, Švédsko, Německo, Francii, Itálii a u vás, že by to bylo nějaký jiný. No, my jsme to probírali se Zdenkem Chytrou i čelní představitelé Evropské unie, kteří mají minulost spjatou s levicovými radikálními často skupinami a tak dále. Takže přesně je to pravda. Je to tady jako u nás a lidi, kteří nevím proč, mají pocit, že musí pro ostatní něco udělat a nejlepší je to, že udělají pro všechny dobře. Jenom ne pro nás. Chtějí přijímat, ano, jenom ne pro nás, chtějí přijímat, jsou zrovna sakra z takových stran. Ano, nevím proč. Ono totiž já jsem migrant. Když si to uvědomíme do důsledku, já jsem migrant. Nicméně já jsem legální migrant, všude jsem se musel chovat podle zákona, musel jsem se naučit dobře jazyk, musel jsem si najít práci, platit daně, vystudovat. Jasně. Jo? A tyhle ty nemusí nic, to je zajímavý. A já ještě musím být víc tolerantní, aby je to neuráželo, což mi přijde takový podivný.
Asi si vzpomínáš, nebo slyšel jsi, že byla zavražděna členka parlamentu Cox. Ano. Ano? No tak ta byla daleko radikálnější, než jsou radikální muslimové. V podstatě mnozí tvrdí, že se na to mohla sama za tu vraždu, že dostala ochutnat vlastní medicínku. No, přesně tak. Dostala ochutnat vlastní medicínu. Stejně jako byl ten chlapík z Cardiffu, který vzal auto a jel do mešity, protože začínají ty... Ta britská tolerance má určitý hranice a některý to zkrátka už nedokážou rozdejchat. No jistě. Tady se nesmí zaměňovat příčina a následek. Že... Ale nesmí se, ano, přesně tak. Proč se toto děje? No protože s proměnutím politici kašlali na to, co skutečně cítí obyčejní lidi. Ty lidi, kteří platí daně, ty lidi, kteří tady tu Británii vybudovali a jako ustupovat se nechá do určitý míry. Já si myslím, že ta míra už je překročena. No, už nejde dál ustupovat. 4. července 2016 byl do centra Birminghamu přivolán policista. 17.30 dorazil do New Street v centru města. Přivolala ho žena, která se necítila v tom okamžiku v bezpečí, protože jí seřval muslimský imám Chrisony Henderson za to, že nosí příliš těsné džíny. Přivolaný policista se dal s kazatelem do řeči a snažil se ho sklidnit. Imám se na ní ale obořil, máme svobodu projevu, začal křičet, už nebudeme zakrývat rasismus, my nejsme sebevražední atentátníci a nebojíme se nikoho kromě Aláha, křičel na policistu. Já chci jen těmito drobnými příhodami setřít takový ten étos neskutečnosti, abstrakce, protože český posluchač má pocit, jako by se nás to vůbec netýkalo, jako by to bylo cosi vzdáleného, jen protože nám nelezou do zahrádek přes plot tito muslimové, tak tady prostě jakoby nejsou, ale uvědomme si, že naším vzorem byly dlouhou dobu západní evropské země, takzvané demokracie. Vzhlíželi jsme k nim, obdivovali jsme je a nyní se tam za bílého dne odehrávají tyto šílenosti. Jsou v Birminghamu tyto incidenty běžné na každodenním pořádku, nejenom večer nebo v noci, ale i přes den. Bohužel, tak toto není výjimka. Můžu popsat svůj vlastní zážitek, což lidi tomu mohou věřit, nemusí, ale jako to se děje. To je průšvih. Britská policie, když nemusí, tak raději nezasahuje, protože oni je zkrátka uřvou. Ano. Oni je zkrátka ukřičejí uřvou. Mně se stalo, že jsem šel z práce se svojí přítelkyní. Šli jsme a potkali jsme staršího pána, 75 let, odhaduju 75 let, šel vodou v hůlčičkách a šel středem chodníku. Proti němu šla černá zahalená muslimka. Teď nemám na mysli rasismus, zkrátka nikáp, pytel na odpadky. A začala na něj řvát, co si to dovoluje jí bránit v cestě. Ona začala řvát na domorodýho Angličana jenom proto, že se jí neuhnul. To bylo hrozný. Takže jsem se pána zastal. No. Začal jsem řvát a na ní, mě se to strašně vydotklo. To je ten začátek, kdy oni si uplatňují v podstatě tu mentální převahu, řekněme. Ano, přesně tak. A mně se to nelíbilo, že řve na pána, který sotva chudák šel. To nemělo s náboženstvím, co dělá v danou chvíli. Mně se nelíbilo to chování. Jo? Proč? Takže jsem se ho zastal, začal jsem řvát já na ní. Ku podivu měla opravdu velmi dobrou angličtinu, musím říct, skutečně měla velmi dobrou angličtinu, slušnou. No. A jak řvala na mě, tak pán chudák se odklidil, přiběhli výrostci, její děti, nebo respektive její kamarádky přiběhly, jejich děti, tři kluci, nevím, 17, 18 let, tak šli na mou přítelkyni, 5-6 se jich vrhlo na mě. Jenomže jako, to jsem si nenechal líbit, protože jako, no, za bílýho dne, aby mě někdo linčoval, byl, no to ne. To zkrátka ne. Takže když mě praštili, já jsem praštil taky. No a když chtěli zaútočit na mou přítelkyni, tak naštěstí se ubránila, dala jednomu z nich takovou ránu pěstí. Naštěstí umí, že se kluk rozbrečel. Ona trénuje Xbox, bychom měli důraznit. Ano, ona trénuje Xbox. Což je naštěstí, na něžnou blondýnku to člověk nečeká. Ano. No, potom brečela taky, protože si zlomila nehet a přece jen byl to šok. To bylo váleční zranění. Museli jsme ho tam teď utíct. No,
proč tohleto, protože proč trénuje kickbox, proč tady to dělá, protože se nějak bránit člověk musí. A bohužel u nás tady ve Velké Británii jsou zakázané zbraně. Ne, bohužel, jsou zakázané obranné zbraně. Člověk nemůže mít na svou obranu nic, včetně pepřového spreje. Pepřový sprej je považován za útočnou zbraň a pokud ho někdo má, tak je nebezpečně ozbrojen a bude za to popotahován u policie a u soudu. To je neuvěřitelné. Takže pepřové spreje, vymýšlí tam lidé nějaké alternativy? Ano, protože je zakázáno nosit sebou střelnou zbraň, to nelze se tady, to se k tomu člověk vůbec nedostane, protože nemůžeš nosit nůž na svou obranu žádný, tak lidi, ženy nosí lak na vlasy nebo deodorant, a nebo to, tady ty dvě víc, tady ty dva druhy, ty dva spreje víc, a nebo účinnější, nicméně jako špatně se to vysvětluje, sprej proti hmyzu, biolit, a všechny s rozšířenou tryskou. Rozšíříš trysku nahoře na tom a pokud jo. někdo dostane dávku do očí při obraně, tak pro druhou si rozhodně nejde. No a žena má čest na to, aby prchla. Všem doporučuji, aby pro Boha se do toho s nikým nepouštěli do zápasu. Skutečně doporučuji utíct. Utíct, protože může se stát, že se člověk i ubrání, ale taky se potom může stát celkem snadno, že bude obviněn z rasového útoku on. Ne. Yes. Což... Jsou ale v podstatě ne great expectations, jak psal Charles Dickens, nadějné vyhlídky. To nejsou pro nás příliš nadějné vyhlídky, pokud my se v podstatě máme zdekovat a utéct. Mnozí by to mohli považovat i za zbabělost. V podstatě nemáme na výběr. Stačí si projít Birmingham Mail. To není, to nejsou noviny, kde je pouze černá kronika. Nicméně vypadá to tak. Vypadá černá to kronika tak. Doslova. Černá kronika doslova, ano. Tak si někdy třeba přečteme, připravíme si nějaké články z Birmingham Mail, protože to se zdá, že jsou to poměrně nezávislé noviny v tom smyslu, že nezakrývají, nezastírají nějaké skutečnosti, které se skutečně odehrávají v Birminghamu a informují v zásadě pravdivě o těchto událostech. Myslíš si, že je to do určité míry způsobeno lokálním působením tohoto listu, a nebo je to skutečně jeden z mála nezávislých pravdivých ostrůvků svobody tisku? Myslím si, že je to působením lokálním, protože velké noviny, pokud přebírají zprávy, tak, nebo velké tiskové agentury, pokud přebírají zprávy, tak je dost upravují, a nebo je jenom oznámí, oznámí takovým způsobem, jako stalo se, ale ten dělaný člověk si za to vlastně může sám. Ano? Je to o tom, že ty novináři, kteří zde v Británii působí, jsou bohužel jako mnoho jiných novinářů a dovedně ohýbají anebo upravují pravdu k tomu. Stejně jako ohledně války v Iráku, tak i teď prostě se nepoučili. Protože vidějí ten svět jinak. Vidějí ho tak, jak ho chtějí vidět. A ne tak, jak se to skutečně děje. Co se skutečně děje. Novináři ve velkých médiích BBC, Sky News, uvádějí fakta plus své komentáře. Kdyby ty komentáře tam nedávali, tak by to bylo, by to nestranný, tak by to bylo v pořádku. Bohužel. To se dělá tady také, to je totiž zprávy plus komentáře, jakýsi hybridní novinářský žánr, který v podstatě vůbec neexistuje. Nelíbí se mi to, ale co s tím mám dělat? No? Je to nařízený z Evropské unie, konkrétně v České televizi vím, že bylo oznámeno, stejně tak i samozřejmě tady ve Velké Británii, že Evropská unie určila úhel pohledu, no a ty novináři se ho drží. Britské tajné služby jsou zahlceny informacemi, protože počítačových dat z odposlechů a nejrůznějších monitoringů je záplava. A chybějí lidé, kteří by dokázali z těchto všech údajů vyčíst, odkud v podstatě hrozí to nebezpečí. Nedá se tento stav celkem pochopitelně předpokládat, když britské emigrační úřady vpustily do země stovky tisíc imigrantů a navíc tu dochází u generací dětí a vnuků původních přistěhovalců k mnohem větší radikalizaci. Bujení fanatismu, už jsme o tom částečně
skutečně hovořili. Máme tu radikální mešity, jako je třeba mešita ve Finsbury, která je známá salafistickým výkladem islámu. Máme tu paralelní společnosti, do kterých nelze téměř vůbec proniknout. Takže teď britské tajné služby pláčou celkem zbytečné tím stavem, který zrovna panuje v Velké Británii. No, to máš pravdu. Je to mešita ve Finsbury Park v Londýně, samozřejmě hned vedle taky Leighton, kousek na Tottenhamem, tady centrální mešita Birminghamu. Až mi z toho skáče, jenom to tady cituju, tak mi z toho skáče husí kůže z toho, co se děje. Protože britské tajné služby samozřejmě vědí, že něco není dobře. Jen bohužel na to, aby sledovali a kontrolovali jednoho radikála, kterých podle jejich odhadů jsou až 3000, myslím těch skutečně velmi, velmi radikální, tak potřebují 18 lidí. 18 pracovníků na jednoho. No. A jen takovou poznámečku, atentátník v Manchesteru nebyl z těch nejvíc radikálních, byl z těch dalších, myslím, že 20 000. Ta druhá skupina má asi 20 tisíc lidí a ten pocházel z této méně radikální skupiny, přesto šel a zabíjel. Já si totiž vzpomínám, nebo nedávno jsem četl, jak bývalá šéfka britské tajné služby MI5 Stella Remingtonová vzpomínala, jak se schopnosti mladých operativců testovaly za starých dobrých časů. V 70. letech adepta tajné služby poslali někam do hospody, odkud měl za úkol přinést maximum informací o sledované osobě, takzvaně jí vytěžit. A dneska se informace sbírají elektronicky, ale prostě je jich příliš mnoho. A když si vezmeme poslední teroristické útoky v Manchesteru 22. května, o čem si tu mluvil, nebo London Bridge 2. června, tak všude vyšlo najevo, že tajné služby všechny útočníky znali a byly před nimi varovány, ale zařadili je právě do té skupiny P4. A v té skupině P4 se řadí ti islámisté, kteří jsou sice radikální, ale nepočítá se u nich s hrozbou okamžitého úderu. Takže dnes je poměrně snadné proklouznout touto bezpečnostní sítí a to je jeden právě z problémů, se kterým se potýkají nejen britské, ale i další evropské tajné služby. A i když je to následek, ta příčina je samozřejmě vpouštění všech muslimů do Evropy, tak to představuje jeden z těch hlavních důvodů, proč se bude v Evropě útočit stále více. Čím více sem vpustíme muslimů, tím větší počet radikálů bude unikat monitoringu bezpečnostních sítí tajných služeb a hlavně, že Britové místo toho řeší nějaké přemalovávání celé britské flotily letadel kvůli svatojskému kříži, tak to je teda opravdu spasí. Pokud se na to podívám střízlivýma očima za tu dobu, co tady žiju, tak britské tajné služby zmařily podle odhadů několik desítek atentátů, které se měly uskutečnit, které se mohly uskutečnit teroristických útoků. No, to je docela hrozný. Já když si vemu ten první teroristický útok, který jsem zažil, toho 7.7.2005, tak tehdy jsem jako správný Londýňan taky napsal do knihy kondolenci, že budeme všichni spolu držet a jasně. Netušil jsem opravdu, o co jde. Opravdu jsem netušil. A potom se mi začaly otvírat oči, protože do práce jsem jezdil, uvedu jenom takový příklad. Zase říkám si, konkrétní příklady jsou asi nejlepší. Do práce jsem jezdil z Fulhamu přes Earscott do centra a tam jsem přestupoval z metra z distrikt na Piccadilly. No a někdy jsem jezdil i autobusem. Proč to říkám? Protože na té stanici Earscott seděl mladý kluk, takový chlápek, mladý chlápek na vozejčku. Za ním stál většinou, byl tam celkem pravidelně, za ním stál starší pán, občas brečel a ten mladý kluk neměl nohy a držel ceduly a na ní bylo napsáno vyrobeno muslimskými teroristy. A potom mu to zebrali a zakázali, už se tam nevyskytoval. No. No, to zkrátka měl tam napsáno, pamatujte na to. Ano, nechtěl žádný peníze, nechtěl nic, nechtěl, jenom to tam držel, jenom držel tu ceduli. Nic. To bylo strašný. To bylo tak strašný, že... No, rozumím, to je jeden velký příklad. Jako, kdo to neviděl, ale nejhorší je, že mluvili jsme o tom, kolik procent nebo kolik tisíc lidí je ve skupině P4, kolik procent muslimů, kolik procent
je ne tolik radikálních, nehrozí od nich aktuální útok. A bohužel tenhle ten Brit, zmrzačený kluk, chlápek, mladý, byl zmrzačený těma, který nebyli odhaleni tajnýma službama, který byli považovaný za ty ne tolik radikální, což je docela průšvih, protože pokud jsou tady to ty ne tolik radikální, kolik jich je radikálních, kolik jich jde do Evropy, kolik jich je v různých státech, kolik se jich hrne, bohužel, teď musím taky říct, kolik se jich chce nahrnout a chce dál do Evropy, je mi z toho opravdu velmi zle, ousko. Zpravodajská infrastruktura v posledních letech zanedbala oblast analýz. Nejsou zkrátka lidé, kteří by miliardy střípků informací poskládali a nebo v nich postřehli souvislost. To například tvrdí profesor Philip Davies z Brunelova střediska pro zpravodajská bezpečnostní studia a zdaleka nejde pouze o MI5, ale také o tajnou službu GCHQ, což je vládní komunikační ústředí, která se zabývá právě těmi odposlechy a sběrem elektronických dat. Británie 20 let snižuje v podstatě stavy v analytických odděleních v kontrarozvědkách, zatímco je do Británie přijímáno mnoho muslimů, kteří si chtějí také samozřejmě ukousnout svůj podíl na moci, čili tu máme birminghamského starostu, kterého jsme zmínili jménem Khalid Mahamud, londýnského muslima pákistánského původu starostu Khadi Kachana a spoustu muslimských předáků v britských městech. Máš třeba informace, že by britské rozvědky nebo justice řešily nárůst muslimských arbitrážních soudů nebo rodinných šariatských rad nebo islámské právo v dědickém řízení například? Prostě absolutně odlišné právní standardy, lze je vůbec nějak infiltrovat tyhle skupiny? Tak zaprvé, dnešní premiérka Tereza May, co by ministrně vnitra, snížila o 20 000 lidí stavy. Ano, policejní stav, ano. To jí vyčítá, policejní stav, který jako tohle to měl na starosti. Ty lidi, kteří jsou teď nutně potřeba, ona snížila, vyhodila, propustila. To, což jako není vyhlášený nejhorší stupeň nebezpečí, nejvyšší stupeň nebezpečí. Ano, kleslo to na druhý nejvyšší stupeň. Jsou ozbrojení policisté, ale jenom někteří, kteří chrání vládní budovy, letiště, důležitá místa, ale pro toho obyčejného člověka tak bohužel tak to jaksi není. Možná, že jsi viděl teď některý britský policajti, to jsou ty černý policajti, ne ty žlutý, takový v tom, který nosí ne už pistole, ale rovnou samopaly, chodí ve dvou. Jo. Můj kamarád, který bojoval ve Falklandách, je jedním z nich, protože člověk musí projít misí, nějakým bojem, tam se obyčejný policajt nedostane. No a taky jsem se optal, co to vlastně znamená, proč chodí ve dvou, jak to vypadá, co budu dělat, on říká, podívej, jeden začne krýt palbou lidi, kteří jsou tam, aby mohli ustoupit, druhý s nima bojuje. Když ten, který bojuje, padne, tak přestane krýt ten druhý, ty lidi jdou v té době už by měli utíct a bojuje dál. Pokud padne i ten, tak teroristi jdou dál. To jsou slova toho jednoho z těch policajtů. Pokud se bude chtít vyhodit do povětří, tak s tím nemají šanci nic udělat, to je pravda. Ale pokud bude útočit nožem, mačetou nebo bude mít nějaký zbraně střelný, tak můžou bojovat. Pokud bude jich hodně, můžou s tím něco udělat. S bombovým útokem nemůžou udělat nic. Pokud bychom si měli nebo rozebrat ty jednotlivé kontrarozvědky, podívat se na ně detailněji, tak MI5 má zhruba 4000 zaměstnanců a tady se analýzám nevěnuje ani čtvrtina operativců z nich, to znamená ani tisíc, necelý tisíc. MI6 má 2500 lidí, ze kterých se analytické činnosti věnuje zhruba stovka analytiků, což je tristní. A potom zmíněná GCHQ, kterou jsme zmiňovali, ta má cca 8000 zaměstnanců, ale na ně se právě valí ten vodopád dat. A potom to máme vojenské zpravodajství, kde se počet analytiků od dob studené války snížil ze 600 na zhruba 400 a poslední vládní společná zpravodajská skupina má 35 lidí. Takže máme tu spojení umělé
umělé inteligence, se špičkovými algoritmy, různý, já nevím, vyspělý systém analýzy dat pro identifikaci teroristů, ale tato veškerá mašinérie nebo aparát prostě nestačí. Ty několik let v Birminghamu žiješ, máš pocit, že tam dochází k vymykání se kontroly nad muslimskou komunitou, nebo dokonce, že by se jim úřady naprosto vyhýbaly z obav před vyvolání nějaké agresivní reakce, když to srovnáš s tvým příchodem před 3-4 lety a současným stavem. Myslíš, že ta situace tam graduje, eskaluje dál? Tak já zaprvé řeknu, že srovnám to, co se děje dneska s tím, když jsem do Británie přišel. Tak je to neporovnatelné. Doslova neporovnatelné. Pokud srovnám situaci, která byla, když jsem přišel do Birminghamu, když jsem se přistěhoval sem, se situací, jako, která je dnes, ano, situace se horší. Horší. Otázka byla, nebo říkal, ptal si se, zda úřady něco dělají s tím, aby nebyli lidi hned prvním cílem. Británie má vyspělý kamerový systém a velmi sofistikovanou techniku, jak daného člověka vysledovat softwarem kdekoliv. Protože tady face recognition, ne? Ty rozpoznávání obličeje. A rozpoznávání obličeje, ano, přesně tak. A nedělá to člověk, protože to samozřejmě nemůže zvládnout. To nejde. To... No jasně. Jasně. Ale protože jsou kamery absolutně všude, CCTV jsou všude, popravdu, každý autobus má, odhaduju, 6-8 kamer uvnitř. Všude jsou na ulicích kamery, ve všech objektech, myslím, bankách, vládních budovách, všude jsou kamery, všude. Takže ano, ty lidi jsou dohledatelní, jenomže bohužel jsou dohledatelní většinou vždy až po činu. Což jako, oni potom zjistějí, že někdo někde bouchnul, že někdo něco někde provedl, ano, vemou zpětně jeho obrázek, jeho podobiznu a dohledají ho, odkaď to bylo. Potom jdou, můžou zatknout několik, jako se to tady dělo, dokonce i na ulici tady byla přestřelka policie, pardon, to nebyla policie, to byla MI6, to byli vojáci, kteří tady zatýkali ze 12 zatčených, kteří evidentně byli ve styku s teroristou, s Chálitem Mahmudem, jich zase 12 pustili. No, tak. Co k tomu říct? No. Co k tomu říct? V podstatě ale ohledně těch rozpoznávání obličeje face recognition, to bude používáno v podstatě proti původním obyvatelům k naší kontrole, nebo ke kontrole nad námi, protože třeba když si vezmeme ten útok v Teheránu, v Iránu, já vím, že to je někde jinde, ale tam lze spatřovat ten rys, kdy v podstatě muslimové nebudou postižitelní nikdy. Protože z toho videa v rámci útoku na parlament islámským státem v Teheránu 7. června tohoto roku 2017, tak z toho videa je patrné, že do parlamentního areálu ti atentátníci pronikli v převlečení za ženy a teprve až je strážní konfrontovali, spustili palbu, takže my se tu budeme svíjet nad právy muslimů u nás v Evropě nosit burku, ale v podstatě to značí extrémní nebezpečí, kdy nekontrolovaný počet atentátníků může být u nás převlečený také v burce a nikdo si jich nevšimne. Jo? A to je přesně ten moment, kdy bychom měli hájit ta naše práva a tvrdě se postavit za to, že prostě burku ne. Burku v žádném případě ne. To je moje doporučení a nikáp taky ne, v žádném případě ne. Ne a hotovo. Protože my tu burku nenosíme, to znamená, že my budeme být pouze na tom poznávání obličejů. Přesně tak. Jo, protože pokud někdo si ji vezme a řekne, že to je jeho náboženské přesvědčení, tak co z toho? Budou se bát, aby ho neurazili? Policisté při vymáhání pravomocí? No, čím víc bude řvát, tím větší bude mít šance, že to uřve. Tím víc se budou policajti bát, tím více je špatný. A k tomu tréninku policistů, respektive k tomu, co nás kamerový systém, že se otočí proti nám, ano, otočí. A mimochodem, teď, kde to bylo, v kterých novinách, bylo to sice v Sunu, The Sun. Je to blesk takovej tady. Nicméně z dronu tam novináři udělali nad Kentem. Je tam falešné město v Kentu mezi Londýnem a Francií, tam v těch místech dolů k Francii. Je udělané město, které policie používá na výcvik. Ano,
Město se jmenuje The Met. Je tam včetně pošty, železniční stanice, stadionu. A uniklo tam záběry, kdy policisté zasahují proti protestujícím a demonstrantům vyzbrojených molotovovými koktejly. Ano, 300 policistů tam zasahuje proti tomuhle. Samozřejmě ty druhé strany to jsou taky policisté. Zkrátka se učí reagovat. Ale takhle přece nebudou reagovat, nebo takhle nebudou postupovat ty, kteří to tady začínají pomalu ovládat. Tady ty nosí mačety, střelné zbraně, výbušniny, takhle budou reagovat lidi, kteří nesouhlasí s vládou, kteří nesouhlasí s tím, co se děje. Takže policie se tady trénuje, jak zasáhnout proti původnímu obyvatelstvu. No, přesně tak. O to v podstatě jde. Nebo další záležitost. Před Univerzitou umění v západním Londýně byl ubodán k smrti 18-letý muž s plnovousem. Byl pobodán šrobovákem a nožem na Victory Road, pár jardů od Costa Coffee. A svědkyně z Costa upozornila na ženu v burce, která nesla v tašce nůž, a ona vypověděla, že ta žena v burce utíkala do kuchyně, třásla se a žádala o pomoc. Ta žena ji vzala do kavárny a všimla si ostří v její tašce a měla také pořezanou pravou ruku. Policie zatím po ženě v burce marně pátra. A tento případ skutečně také krásně ilustruje, proč by burky a podobné oděvy měly být v západních zemích zakázány, jednak skrývají identitu pachatele a hlavně usnadňují. Přerušu, nejenom v západních zemích. Měly by to být zakázáno všude. No tak oni ať si tam dělají, jak chtějí. Myslím v Evropě, promiň. Ať si u sebe dělají, co chtějí, ale tady ne. To jsou typické příklady, které bychom si měli brát jako příklad pro to, abychom skutečně měli argumentaci, proč zakazovat tento typ oděvů, protože skutečně je to velmi nebezpečné. Pokud má někdo na sobě tento oděv, nepoznáš, skutečně nepoznáš, jestli je to muž nebo žena. Jestli na sobě něco má nebo nemá, protože to je volné, vzdušné, není to přilehavý jako třeba potapický oděv, neopren, jo. Schováš tam pod to moc. No. A v daný okamžik, kdy bude člověk chtít, může, neříkám, že to tak je ve všech případech, ale může zaútočit a proti tomu není obrana, že policie přijede do 10 minut. Do té doby máme dělat jako co? Ani se nemůžeme aktivně bránit. Se bránit? Co to znamená aktivně se bránit? No nemůžeme, protože aktivně se bránit nemůžeme ani pepřákem. Ale jsme tu zmínili tu kategorii P4, kde jsou řazeni radikálové, u kterých nehrozí riziko okamžitého úderu, ale problém je u kategorie P1, která spotřebovává a váže na sebe při sledování ohromné lidské kapacity, ohromné lidské zdroje. Jak si říkal, na jednoho člověka 18 operativců, ale celkově evidují tedy, jak jsme si řekli, britské tajné služby 3000 nebezpečných islamistů a momentálně probíhá hloubková revize metod, kterými se určují a permanentně aktualizují bezpečnostní priority tajných služeb, tak uvidíme, zda to k něčemu pomůže, ale jisté je, že pokud Británie díky nezodpovědným politikům bude přijímat další tisíce muslimů, tak se všechno bude házet na tajné služby kontrarozvědky, které za to v podstatě nemohou za to indolentní politikové, kteří tento nárůst svým konáním v podstatě vyvolávají. Ano, je to tak, samozřejmě mohou za to politikové a jak je jejich dobrým zvykem, přesunou problém na někoho jiného a řešení nechají také na někoho jiného. Potom budou říkat, my jsme proto přece udělali maximum a podívejte se, jako, co s ním máme ještě teď víc dělat, už to nejde, už to tak je, už si musíte zvyknout. No, To by bylo takové zakončení našeho dnešního rozhovoru. V podstatě tu příčinu, nikoli následek, bychom měli hledat právě v politicích, případně v těch, co za nimi stojí v zákulisí a kteří je instruují, jaké zákony, jaká opatření mají aplikovat pro další směřování nejenom tedy jednotlivých členských zemí Evropské unie, ale Evropské unie samotné. Hovořím o bruselských europoslancích zejména tady. Tak Vašku, já ti moc děkuju za tvůj čas. Byl to velmi výživný, hutný rozhovor na informace a věřím, že se u mikrofonu Svobodného vysílače setkáme někdy příště a můžeme si popovídat nejenom tady o Velké Británii, ale třeba o Austrálii, kde si strávil také nějaký čas. No, já ti také moc děkuju a určitě se budu těšit na příště. Tak vás pěkně zdravím, ahoj. Poslouchali jste Svobodný vysílač Studio Tapin Radio, jehož dnešním hostem v rámci cyklu pořadu Hovory u Kláposnice byl Václav Řehák z anglického Birminghamu.
To jsou neocenitelné informace přímo od zdroje, přímo od člověka, který žije uprostřed islámské komunity. Tak to by bylo vše. My vám, vážení posluchači, rovněž děkujeme za pozornost, že jste si nás poslechli. Tento a samozřejmě i další pořady Svobodného vysílače si můžete stáhnout nejen v archivu Svobodného vysílače na stránkách svobodny-vysílač.cz, ale samozřejmě si ho poslechnout i též na kanále YouTube. Pro dnešek je to vše. Zdraví vás Vítek, který vám přeje příjemný poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a zároveň se s vámi těším příště opět naslyšenou. Hezký zbytek dne.